Vy kurvy zastraný! Nevídejte pokoj do prdele! Ty ona mě napadne a vy ji ještě držíte přitom, jo? A svině tady měla kufr! Jaký novinář? Oni se mi ničím neukázali. Televize Nova, ale ukázali vám mikrofon Televize Nova. Můžu vám něco říct? Mikrofon Televize Nova může mít kdokoliv s logem, ale doklady jsme od nich žádali a oni jim je nepředložili. Žuráku jeden! Zastranej, víš, co je rakovina? Víš, co je tak zvědět, jak pokoj! A tohle, co udělala Televize Nova, je podpás, protože nemají na tohle právo, co udělali. Viděl jsem to vaše video, nejsem si jistý, měl jsem pocit, že nejste úplně duševně v pořádku v tom metru. Můžu se vás zeptat na příčinu toho vašeho výstupu tam? Byl to Byla jsem alkohol? ukradená. Byly mi zcizený brejle drahý za 30 000. V tom metru, v tom metru. Ano, v tom metru. A A jestli to chápu správně, jak vám ukradli i třeba i doklady, je to možné? ano, vizitky, doklady a tak A jak jste dále, se sem, ale ale já jak jste sem třeba dostala potom? prosím? Jak jste se sem dostala bez Oplnkách mám dokladů? jinde. Šla jsem lesem pěšky. Ale vy jste mi nepověděla, kdo si myslíte, že nás přivolá? Byl to někdo z té konference, nebo... Televize Nova, kdo jiný? Jsem uražení. Ne, přivolalo nás sem vedení tady toho hotelu, které si na vás opakovaně stěžovalo. A proč? Že, Tady byla celkem před rokem. že jste prý opakovaně už se tady vnikla na akci pořádanou tím hotelem, jenom za účelem se najíst. Co se tam stalo v tom metru, teda, jestli to můžete říct, oni vás napadli? Já jsem byla napadená, nevím, možná na objednávku. A konec.